Kolik mrtvých? Zeptal se Vomekt Grosbecka s Timofejevem. Kolem 200. A kolik neuzdravitelně mrtvých? Jen ti, kteří se vypařili. Tucet, možná 14. Ostatní mrtví se z toho dostanou, i když některým budeme muset vytisknout novou osobnost. Víte, jak se to všechno seběhlo? Ne, pane doktore, odvětili oba sborem. Já ano, alespoň si to myslím. Ne, opravdu to vím. Je to ta nejšílenější událost v lidských dějinách. Zavinil to náš pacient, Rambo. Převzal velení nad vojáky a poslal je proti sobě navzájem. A ten lord instrumentality, který je všechny přivedl dovnitř, Crudelta. Toho už nějakou dobu znám. To on stojí za celým tímhle případem. Domníval se, že by mu vojsko mohlo pomoci. Vůbec ho nenapadlo, že by vojáci mohli zaútočit jeden na druhého. A pak je tu ještě něco. Co? Zeptali se unizóno. Ta Rambova žena. Ta, co ji hledá. Musí být někde tady. Proč? Nechápal Timofejev. Protože je tady on. Vy se domníváte, že jsem přišel z vlastní vůle, pane a doktore? Vomektovi rty se stáhly do moudrého, prohnaného úsměvu, tak typického pro jeho rodinu. Ten úsměv byl doslova obchodní značkou Vomektova rodu. Všechno, co nemohu nějak dokázat, jsou jen domněnky. Za prvé se domnívám, že jsem dorazil úplně nahý ze samotného vesmíru, vyvržen neznámou silou, jakou si nedokážeme ani představit. Za druhé se domnívám, že se ocitl právě tady, protože tu něco chce. Chce ženu jménem Elizabeth, která tu nejspíš už někde je. Co nejdříve bychom si měli pořídit seznam všech Elizabeth, které tu máme. Za třetí se domnívám, že lord Crudelta o tom všem něco ví. Přivedl do budovy vojáky. Jakmile mne spatřil, hned se začal hrozně vztekat. Poznám hysterii z vyčerpání, stejně jako vy, moji bratři. Proto jsem mu píchl kondamin a uložilo ke spánku. Za čtvrté, nechme zatím toho muže na pokoji. Vesmír ví, že až se všechny události nějak vyvrbí, čeká ho ještě spousta výslechů a soudních přelíčení. Vomekt měl pravdu, jako obyčejně. Následovala mnohá soudní přelíčení. Ještě štěstí, že stará země již dávno zakázala novinové a televizní zpravodajství. Je pravděpodobné, že by se obyvatelstvo okamžitě vzbouřilo, kdyby se dozvědělo, co se stalo ve staré nemocnici kousek na západ od města Mia Mifla. O 21 dní později byli Vomekt, Timofejev a Grosbeck předvoláni k soudu nad lordem Crudeltou. Sešla se kompletní porota 7 lordů instrumentality, aby si vyslechla Crudeltovu obsáhlou výpověď a v případě nutnosti nad ním vynesla rozsudek smrti. Lékaři se účastnili jednak jako ošetřovatelé Elizabeth a Remba, jednak jako svědkové vyšetřujícího lorda. Elizabeth, čerstvě probuzená ze smrti, byla krásná jako právě narozené nemluvně, v podobě dokonalé, dospělé ženy. Rambo z ní nemohl spustit oči, ale pokaždé, když mu věnovala přátelský, nevzrušený, zdrženlivý úsměv, myhl se mu tváří výraz zmatku. Pověděl jí, že je jeho dívka a ona byla ochotná tomu věřit, ale sama se na něj vůbec nepamatovala. Nepamatovala si na nic, co se událo před víc než 16 hodinami, kdy do mozku navrátili řeč. A co se Remba týče, ten dosud mluvil jen s obtížemi, neboť se stále nacházel pod vlivem sil, jež ani doktoři nedokázali dost dobře popsat. Vyšetřujícím lordem byl muž jménem Starmount. Vyzval porotu, ať povstane. Porota tedy povstala. Poté se s nesmírnou obřadností obrátil na lorda Crudeltu. Lorde Crudelto, tímto se zavazujete, že budete před soudem mluvit stručně a jasně. Ano, můj pane, odpověděl Crudelta. Máme právo okamžitého rozhodnutí. Máte právo okamžitého rozhodnutí. Uvědomuji si to. Budu mluvit pravdu,
Jinak budu lhát. Pokud uznáte za vhodné, smíte lhát o faktech i názorech. V žádném případě ovšem nesmíte lhát o otázce lidských vztahů. Pokud se však ukýlíte k jakékoliv lži, sám si žádáte, aby vaše jméno bylo zaneseno na listinu hanby. Jsem srozuměn s porotou jejími právy. Pokud to uznám za vhodné, budu lhát, ačkoliv se nedomnívám, že toto bude zapotřebí. A zde jim všem Krudelta věnoval znavený, inteligentní úsměv. Nebudu však lhát v otázce lidských vztahů. Pokud tak učiním, sám si žádám o hanbu. Byl jste vy sám, jakožto lord instrumentality, dobře vyškolen? Byl jsem dobře vyškolen a miluji instrumentalitu. Konec konců, já sám jsem instrumentalita. Stejně jako vy a stejně jako všichni ctění lordové po vašem boku. Budu se chovat, jak se patří, při nejmenším tak dlouho, dokud budu toto odpoledne žít. Získal si vaši důvěru, pánové? Členové poroty přikývli. Všichni měli na hlavě mitru. Oblékali se pro tuto příležitost, co nejslavnostněji. Máte nějaký vztah k ženě Elizabeth? Členové soudní poroty zatajili dech, neboť viděli, jak Krudelta celý zbledl. Pánové, zvolal a nic dalšího k tomu již neřekl. Je zvykem, pronesl nesmlouvavě Starmount, že obžalovaný odpovídá okamžitě, jinak zemře. Lord Krudelta se znovu ovládl. Už odpovídám. Vůbec jsem nevěděl, kdo je Elizabeth, jen, že ji Rambo miluje. Poslal jsem ji na zem, ze země 4, kde jsem v tu dobu sám přebýval. Pak jsem pověděl Rambovi, že byla zavražděna a zoufale se zmítá na pokraji smrti a čeká, až jeho pomoc navrátí na zelená luka života. A byla to pravda? Otázal se Starmount. Můj pane, lordové, byla to lež. Proč jste to tedy řekl? Abych v Rambovi probudil vztek a abych mu poskytl prvořadý důvod k touze dorazit na zemi rychleji, než tam dorazil kdokoliv před ním. Ach, ach. Rambo vydal dva divoké skřeky, podobné spíše volání zvířete než lidskému hlasu. Vomekt pohlédl na svého pacienta a ucítil, jak se v něm samotném začíná klokotat niterná zlost. Rambovy síly probuzené v hlubinách prostoru 3 se opět chystaly k činu. Vomekt udělal znamení. Robot za Rambovými zády byl naprogramován, aby Ramba udržoval v klidu. Přestože byl nalakován na bílo, aby se podobal nemocničnímu sanitáři, ve skutečnosti se jednalo o robota policistu s nesmírnou silou, opatřeného elektronickou mozkovou kůrou, napojenou na zmražený střední mozek starého vlka. Vlk bylo vzácné zvíře, něco jako pes. Robot se dotkl Ramba a ten okamžitě usnul. Doktor Vomek tu cítil, že zlost v jeho vlastní mysli zvolna ustupuje. Nenápadně zvedl ruku. Robot si signálu povšiml a přestal s narkoleptickým ozařováním. Rambo přesto dál poklidně spal. Elizabeth si muže, o němž jí všichni tvrdili, že je její milý, s obavami prohlížela. Lordové od Ramba odvrátili zrak. A proč jste to udělal? Zeptal se ledovým hlasem Starmount. Protože jsem chtěl, aby podnikl cestu prostorem na třetí. Proč? Abych dokázal, že je to možné. A vy skutečně tvrdíte, lorde Krudelto, že tento muž cestoval prostorem na třetí? Přesně tak. Lžete? Mám právo lhát, ale netoužím tohoto práva využít. Ve jménu samotné instrumentality vám říkám, že je to pravda. Členové poroty zalapali po dechu. Teď už se nedalo couvnout. Buď jim lord Krudelta skutečně říká pravdu, což by znamenalo, že dřívější časy dospěly ke konci a pro veškeré lidstvo se zrodil nový věk, nebo Krudelta lže a zaštiťuje svou leštím nejmocnějším druhem místopřísežného prohlášení, jaké vůbec znali. Dokonce i Starmount teď promluvil jiným tónem. Do jeho dráždivého, nespokojeného, inteligentního hlasu se vetřel zcela nový náznak laskavosti.
Vy tedy trváte na tom, že tento muž se vrátil spoza hranic naší galaxie a nechránilo ho přitom nic jiného než jeho vlastní kůže? Navíc bez jakýchkoliv nástrojů? Bez jakékoliv síly? Nic takového jsem neřekl, prohlásil Crudelta. To ostatní předstírají, že jsem použil tato slova. Já jen říkám, můj pane, že jsem nepřetržitě plánoformoval po dobu 12 pozemských dní a nocí. Někteří z vás si možná vzpomenou, kde se nachází předsunutá základna, Bajtr Gator. Měl jsem sebou skvělého Go kapitána a ten mne přenesl 4 dlouhé skoky na tuto základnu do mezigalaktického prostoru. Tam jsem ponechal tohoto muže. Když jsem se dostal na zemi, on už tu byl 12 dní. Z toho jsem usoudil, že jeho cesta proběhla víceméně v jediném okamžiku. Když lékaři tohoto muže nalezli na trávníku před nemocnicí, já směřoval teprve zpět na základnu Bajtr Gator. Vomekt zvedl ruku. Lord Starmount mu dal svolení k řeči. Moji pánové a lordi, my jsme toho muže na trávníku nenašli. Objevili ho roboti a všechno pečlivě zaznamenali. Ale dokonce ani roboti neviděli, jak se tam dostal, natož, aby jeho příchod vyfotografovali. To víme, odvětil Starmount rozhorčeně. A rovněž nám bylo sděleno, že během inkriminované čtvrt hodiny nemohlo na zemi v žádném případě nic přistát. Pokračujte, lorde Crudelto. Jaký je váš vztah k Rembovi? Je to moje oběť. Vysvětlete. Vypočítal jsem si ho. Zeptal jsem se strojů, kde s největší pravděpodobností najdu člověka s nesmírným množstvím skrytého vzteku a dozvěděl jsem se, že na Zemi 4 byla hladina vzteku ponechána vyšší, než je obvyklé, neboť tato planeta potřebuje značné množství průzkumníků a dobrodruhů, jimž vztek může často dokonce zachránit život. Když jsem se dostal na Zemi 4, přikázal jsem úřadům, ať mi vyhledají ty nejextrémnější případy překročení hranic povoleného vzteku. Poskytli mi 4 muže. Jeden byl příliš velký, 2 příliš staří. Rembos byl jako jediný kandidát pro můj experiment. Vybral jsem si tady jeho. Co jste mu řekl? Co jsem mu řekl? Řekl jsem mu, že jeho milovaná je mrtvá nebo právě umírá. Ale ne, přerušil jej Starmount. Ne v okamžiku krize. Co jste mu řekl hned na začátku, abyste jej přiměl ke spolupráci? Řekl jsem mu, odpověděl klidně Lord Crudelta, že jsem Lord Instrumentality a že ho vlastnoručně zabiju, jestli mě nebude poslouchat a okamžitě plnit mé příkazy. A na základě jakého zákona nebo zvyklosti jste takto jednal? Chráněná fakta, odvětil Lord Crudelta bez váhání. Jsou zde přítomni telepaté, kteří nejsou součástí Instrumentality. Žádám o odložení této otázky na dobu, kdy budu v nějaké odstíněné místnosti. Několik členů poroty přikývlo a Starmount jim dal za pravdu. Zaměřil své dotazy jiným směrem. Přinutil jste tady tohoto muže, aby udělal něco, co udělat nechtěl? Přesně tak, přisvědčil Lord Crudelta. A proč jste ten pokus neudělal sám na sobě, když je tak nebezpečný? Ctění pánové, samotná povaha mého experimentu vylučuje, aby byl do prvního pokusu jakkoliv zapojen sám experimentátor. Arthur Rembo skutečně podnikl cestu prostorem na třetí. Nyní je tedy možné, abych jej sám následoval. Jak to Lord Crudelta provedl, to už je docela jiný příběh a povíme si to jindy. Kdybych se tam však vydal jako první a ztratil bych se, znamenalo by to konec veškerým pokusům o dobytí prostoru na třetí, přinejmenším na nějakou dobu. Povězte nám přesně, za jakých okolností jste naposledy viděl Arthura Remba, než jste se s ním znovu setkal po bitvě ve staré nemocnici. Posadil jsem ho do rakety, postavené podle prastarých plánů. Rovněž jsem jí zvenčí celou pokryl nápisy, jako to dělávali dávní, když se poprvé odvážili do kosmu. Byl to vskutku nádherný archeologický kousek.
Všechno jsme okopírovali přímo z původních modelů, starých 15 000 let. Když Paruskyové a Merčani závodili v dobývání vesmíru. Ta raketa byla celá bílá s červeno-bílým přístupovým můstkem. Stála na ní písmena IL. Na slovech nezáleží. Raketa zmizela v neznámu, ovšem pasažér sedí zde. Raketa se zvedla na stolici ohně. Stolice se změnila v sloup. Pak se přistávací plocha ztratila. A tou přistávací plochou bylo co? Zeptal se tiše Starmount. Upravená planoformovací loď. Zkoušeli jsme i jiné lodě, jenže ty se nám ve smíru rozpustily molekulu po molekule. Jedné zmizely v jediném okamžiku. Technici si s nimi něco vyhráli. Nakonec jsme vyndali všechny přístroje nezbytné pro navigaci, pro přežití a pro pohodlí. Přistávací plocha měla vydržet maximálně 3 nebo 4 vteřiny, rozhodně ne víc. Na místo odebraných přístrojů jsme vložili 14 propojených, společně fungujících planoformovacích zařízení, takže loď se měla chovat stejně jako všechny ostatní lodě, když planoformují, totiž opustit jednu ze 4 známých dimenzí a vybrat si místo ní jinou dimenzi z nějaké neznámé třídy prostoru a provést to s takovým důrazem, aby opustila to, čemu lidé říkají prostor na druhou a vstoupila do prostoru na třetí. A co jste od toho prostoru na třetí očekával? Domníval jsem se, že je ve vztahu k našemu vesmíru všude přítomný a okamžitý. Že každé dvě věci jsou v něm stejně vzdálené. Že Rembo, který bude chtít znovu spatřit svou dívku, překoná během 1/1000 vteřiny celý prázdný prostor od základny Bajter Gator až k nemocnici, v níž Elizabeth leží. A co vás, Lorde Crudelto, vedlo k takové domněnce? Jen předtucha, můj pane. A klidně mě za ní můžete zabít. Starmount se obrátil na porotu. Předpokládám, pánové, že jej spíše odsoudíte k dlouhému životu, obrovské zodpovědnosti a nesmírné lopotě. Že jej odsoudíte k tomu, ať je nadále svým rozporuplným a komplikovaným já. Mitry se nepatrně sklonily a členové poroty povstali. Než přelíčení skončí, musíte vy, Lorde Crudelto, spát. Obžalovaného se dotkl robot a Crudelta okamžitě usnul. Další svědek, pronesl Lord Starmount. Nechť se připraví za 5 minut. Vomek se snažil předejít tomu, aby byl Rembo rovněž vystýchán jako svědek. O přestávce se na toto téma plameně pohádal s Lordem Starmountem. Vy, lordové, jste mi v nemocnici vyvolali přestřelku. Unesli jste mi 2 pacienty a teď chcete Remba a Elizabeth ještě takhle mučit. Nemůžete je nechat na pokoji? Rembo není ve stavu, kde by mohl souvisle odpovídat na vaše dotazy. A jestliže ho Elizabeth uvidí trpět, mohlo by to na ní mít trvalé následky. Lord Starmount mu odpověděl. Vy máte svá pravidla, doktore. My máme svá. Celé toto přelíčení je nahráváno, kousek po kousku, okamžik po okamžiku. Pokud nedojdeme k závěru, že Rembo vládne silou schopnou zničit celou planetu, nic se mu nestane. Jestliže se však ukáže opak, potom vás budeme muset požádat, abyste ji odvezl zpátky do nemocnice a připravil mu tam milosrdnou smrt. Věřím však, že k tomu nedojde. Potřebujeme ale znát jeho příběh, abychom mohli soudit mého kolegu Crudeltu. Co pak si myslíte, že by instrumentalita dokázala přežít, kdyby v ní nevládla přísná vnitřní disciplína? Vomek smutně přikývl. Vrátil se ke Grosbeckovi a Timofejevovi a zasmušile jim sdělil. Rembo musí vypovídat. Nedá se proti tomu nic dělat. Porota se opět schromáždila. Všichni se nasadili mitry. Světla v místnosti potemněla a rozsvítila se zvláštní modrá lampa spravedlnosti. Robosanitář pomohl Rembovi do svědeckého křesla.
Tímto se zavazujete, pronesl Starmount, že budete před soudem mluvit stručně a jasně. Vy nejste Elizabeth, odpověděl Rambo. Jsem Lord Starmount, prohlásil vyšetřující lord. Mžiku dospěl k rozhodnutí, že se nebude zdržovat formalitami. Znáte mě? Ne. Víte, kde jste? Na zemi. Chcete raději lhát nebo mluvit pravdu? Lež, prohlásil Rambo. Je jediná pravda, kterou spolu dva lidé mohou sdílet. Proto budu lhát, stejně jako to všichni činíme neustále. Můžete nám říct něco o své cestě? Ne. Proč ne, občane Rambo? Má cesta se nedá popsat slovy. Pamatujete si? Pamatujete si úder svého vlastního srdce před 2 minutami? Opáčil Rambo. Já mluvím vážně, odbil jeho otázku Starmount. Domníváme se, že jste byl v prostoru na třetí a chceme, abyste podal svědectví ohledně lorda Crudelty. Toho? Zvolal Rambo. Nemám ho rád. Nikdy jsem ho neměl rád. Pokusíte se nám i přesto vypovědět, co se vám přihodilo? Mám Elizabeth? Otázal se Rambo dívky, která seděla v hledišti. Odpověděla bez zakoktání, jasným hlasem, jenž se hlasitě rozlehl celou velkou místností. Ano, pověsím to, protože jedině tak dokážeme znovu nalézt naše životy. Tak vám to tedy povím. Kdy jste naposledy viděl lorda Crudeltu? Když mě svlékli a usadili do rakety, 4 skoky se základnou Gaiter Bator. Stál na zemi a mával mi na rozloučenou. A co se dělo pak? Raketa se zvedla. Cítil jsem se hrozně divně, jako v žádném plavidle, kterým jsem do té doby cestoval. Vážil jsem mnoho gravitací. A pak? Rozběhly se motory. Vyhodilo mě to ven ze samotného vesmíru. Jak to tam vypadalo? Nechal jsem ze zády jak pracovní lodě, tak šaty a jídlo, jež procházejí jen obyčejným prostorem. Sám jsem se ponořil do řek, které nikdy neexistovaly. Cítil jsem kolem sebe spoustu lidí, přestože jsem nikoho neviděl. Cítil jsem rudé lidi střílející šípy do živých těl. A kde přesně jste byl? Ozval se jeden člen poroty. Byl jsem v zimní krajině, kde není léto. V prázdnotě podobné dětské mysli. Na poloostrovech, které se odtrhly od pevniny. A já sám jsem byl loď. Cože jste byl? Zeptal se tentýž člen poroty. Byl jsem čumák rakety, signální koš, koráb. Byl jsem opilý. Opilý. Stál jsem se opilým korábem, vysvětlil Rambo. A kam jste plul? Zajímal se Starmount. Tam, kde bláznivé majáky tupýma očima hleděly. Kde na vlnách houpali se mrtví všech věků. Kde hvězdy proměnily se v jezero a já v něm plaval. Kde motř mění se v tekutinu, silnější než alkohol, vášnivější než hudba, jež snachově nachovým nádechem, lásky kvasí. Viděl jsem všechny věci, o nichž, kdy lidé si mysleli, že je vidí, ale byl jsem to já, kdo jako první je skutečně spatřil. Slyšel jsem zpěv fosforescence a přílevy podobné divokému stádu, jež drápe se z oceánu a kopyty přitom útesy drtí. Nebudete tomu věřit, ale našel jsem Floridy úžasnější než tohle místo, kde květiny měly lidskou kůži a oči jako panteři. O čem to mluvíte? Zeptal se Lord Starmount. O tom, co jsem našel v prostoru 3, odsekl Rambo. Ať tomu věříte nebo ne, přesně na tohle si vzpomínám. Možná je to jen sen, ale je to všechno, co mám. Byly to roky a roky a bylo to jediné mžiknutí oka. Snil jsem o zelených nocích. Cítil jsem krajiny, kde celý obzor stal se jedním velkým vodopádem. Koráb, kterým jsem byl, potkával děti a ukazoval jim Eldorado, kde žijí lidé ze zlata. Kolem mne zlehka proplouvali ti, kdo se utopili ve vesmíru. Byl jsem korábem v místě, kde tiše ležely všechny ztracené, ztroskotané vesmírné lodi. Po mých bocích proháněli se přízrační mořští koníci. Pak přišly letní měsíce
a přitloukly slunce k obloze. Míjel jsem souostroví hvězd, kde se poutníkům otevírá blouznivé nebe. Volal jsem sám na sebe. Plakal jsem pro člověka. Přál jsem si být potápějícím se opilým korábem. A pak jsem se potopil. Padal jsem. Zdálo se mi, že trávník je jezerem, kde si smutné dítko v kleče na kolenou pouští lodičku, křehkou jako motýl na jaře. Nedokážu zapomenout na hrdost nezapamatovatelných vlajek, na domýšlivost věznic, jejich jsem se obával, na plavbu obchodníků. A pak jsem byl na trávníku. To vše má nepochybně ohromnou vědeckou cenu, prohlásil Lord Starmount. Ale jako svědectví je to bezvýznamné. Chcete říct něco k tomu, co jste dělal za bitvy v nemocnici? Rambo odpověděl bez váhání a vypadal v té chvíli zcela při smyslech. Co jsem dělal, to jsem neudělal. Co jsem neudělal, o tom nemohu mluvit. Nechte mě jít, protože jsem unavený z vás i z vesmíru. Z velkých lidí i velkých věcí. Dopřejte mi spánek a uzdravení. Starmount zvedl ruku, aby si zjednal ticho. Členové poroty se na něj zahleděli. Jen několik přítomných telepatů poznalo, že všichni shodně řekli. Ano, nechte toho muže jít. Nechte jít i tu dívku. Nechte jít i lékaře. Ale později znovu přiveďte lorda Crudeltu. Toho čeká spousta potíží a my mu ještě nějaké přidáme. Všichni z instrumentality, z vlády země i z úředníků staré nemocnice přáli Rambovi a Elizabetin štěstí. Jak se Rambo postupně uzdravoval, vracely se mu vzpomínky ze země 4. Na svou cestu pomalu zapomínal. Když se prve znovu shledal s Elizabet, nenáviděl ji. Tohle nebyla jeho dívka. Jeho smělá, hubatá Elizabet, jak ji znal z tržišť a z údolí, ze zasněžených kopců a z dlouhých projížděk člunem. Tohle byl kdosi pokorný, milý, smutný a beznadějně zamilovaný. Vomek Tej z toho však vyléčil. Poslal ho do města rozkoší na Hesperidách, kde jej kvůli jeho slávě a bohatství pronásledoval bezpočet smělých a hubatých žen. Během několika týdnů, skutečně jen několika málo, už chtěl mít Rambo jen svou Elizabet, totiž tu nezvykle plachou dívku, kterou probudil z mrtvých, zatímco on cestoval vesmírem, chráněn jen vlastními kostmi. Pověz mi pravdu, lásko, oslovili jednou vážným a slavnostním tónem. Skutečně neměl Lord Crudelta prsty v té nehodě, při níž si přišla o život? Říká se, že tam nebyl, pravila Elizabeth. Říká se, že se to stalo náhodou. Já nevím. A nejspíš se to nikdy nedozvím. Teď už na tom nesejde, prohlásil Rambo. Crudelta je pryč, mezi hvězdami. Hledá další potíže a nachází je. My máme svou chatku, svůj vodopád a jeden druhého. Ano, drahý, přisvědčila. Hlavně jeden druhého. A nepotřebujeme žádné úžasné Floridy. Trochu při té narážce na minulost zamžikal. Ale nijak ji nekomentoval. Člověk, který prošel prostorem 3, toho v životě potřebuje málo. Nejméně pak návrat do prostoru 3. Přesto se mu někdy zdálo o tom, že je znovu raketou, starobylou raketou, která s ním odlétá na neskutečnou cestu. Ať mě ale následují jiní, pomyslel si. Ať se tam vydají jiní. Já mám Elizabeth a chci zůstat tady. Zesnulý Kurt Weiner Smith, ve skutečném životě doktor Paul M. A. Landberger, vzdělanec, státník a autor uznávaného a dodnes vyučovaného textu na téma vedení psychologické války, byl nesmírně talentovaným spisovatelem,
jenž od roku 1948 až do své předčasné smrti v roce 1966 publikoval přehršel těch nejlepších povídek, které kdy žánr spatřil. Bulvár Alfa Ralfa. Planeta jménem Seolto. Na planetě bouří. Balada o ztracené KML. Mrtvá paní z města klaunů. Hra na krysu a draka. Paní, která plula na duši. Pod starou zemí. A pátratči žijící nadarmo. Stejně jako mnoho méně znamenitých, ale stále ještě fascinujících příběhů, přičemž všechny protkal, promíchal a propletl do navzájem související tapisérie úžasné svěžosti a složitosti. Smith vytvořil barokní kosmologii ve své šíře a komplexnosti, bezkonkurenční dokonce ještě dnes. Budoucí historii, pokrývající celá milénia, výstředně logickou a elegantně podivnou, umístěnou na pozadí živého, barvitého vesmíru, jež má sílu mýtu a v němž na sebe zvířata berou podobu lidí. Gigantické, planoformovací lodě šeptají skrze multidimenzionální prostor. Obří zmutované ovce jsou tím nejcennějším ve vesmíru. Nesmrtelnost je na prodej a tamní lordové instrumentality vládnou vyčerpané zemi příliš staré na to, aby měla ještě nějakou historii. Jde o kosmologii působící bizarním a myšlenkově provokujícím dojmem. Dnes stejně, jako tomu bylo v 60. letech. A to zcela určitě díky svému příkrému rozmachu a odvaze vyjádřit, jak moc odlišnou a zvláštní se může budoucnost stát. V tom se Smith v ničem nezadá s kteroukoliv pozdější vizí vytvořenou mladými Turky, jako byli Bruce Sterling či Greg Bear. Označením mladý Turek, kde se anglické slovo Turk někdy zaměňuje rovněž za Turkey, krocan, naráží nejen na generaci revoltujících cyberpunkerů počátku 80. let. A já předpokládám, že to tak zůstane i ve srovnání s nadcházejícími generacemi. V tomto svérázném a úchvatném příběhu opilý koráb, jenž stylisticky a koncepčně předběhl svou dobu, o celá desetiletí. Předpokládám, že ho budu stále považovat za přelomový, a to nejen dnes, na počátku nového tisíciletí. Vyslal Smith svého objevitele na pouť, kterou před ním nikdo nepodnikl, v plavidle, které před ním žádný cestovatel nepoužil, v plavidle tvořeném vlastním obnaženým masem a krví a kostmi. Ke Smithovým knihám patří román Nostrila, česky Sestrálie a sbírky Space Lords, Lordové vesmíru, jeden z mezníků v dějinách žánru. To nejlepší z Kordweinera Smise. Pouť po třech světech, Hvězdosnílek, Už nikdy nebudeš stejný a Instrumentalita lidstva. Jako Felix C. Forrest napsal rovněž dva romány mimo fantastický žánr, Rhea a Karola. A pod jménem Carmichael Smith publikoval thriller a Tomsk. Aktuálním vydáním jeho prózy je posmrtně sestavený soubor The Rediscovery of Man. Rozsáhlý soubor téměř všech kratších prací, jenž je zcela určitě jednou z nejdůležitějších povídkových sbírek desetiletí. Knihou, která patří do každé dobré sbírky, science fiction.